než ty, ne? Jo. No, já jdu. Já jdu. A pomalu, Martina. Já budu napínat to lano, budu držet. Hlavně mi tady nevemte nohu, víc. Ale měli jste ho nechat to nejkratší, aby zabíral potom. To už jsem říkal. No, pojď. Oni přidávej normálně. Oni přidávej, já ti vytáhnu. Na volbě. Jo, vole. Ale, tak radši přidávej. Počkej, ať se tam nezahrabeš. Ať se tam nezahrabe, ty. Dělej, nastartuj to a couvej. No, dělej. No, hej. Ty král. To je malá rychta tohle, jako ovšem. Ty krávo. On tam ty plasty, jo. Ty píčo. A já ti říkám, že on tam pojede s pašíkem a jak ho tam zamkne.